šířeji, takže to je to, co nás čeká. A potom bych tady ráda prodala, ukázala další dvě aktivity, které souvisí s otvíráním rozpočtu. První jsou výstupy studentských prací z kurzu Veřejný sektor a financování v oblasti multimédií, protože mladí studenti bakalářského studia oboru multimédia, to znamená žádní finančníci, ale lidé, kteří prostě chtějí dělat reklamu, když to řeknu velmi zúženě, dostali úkol, prezentujte veřejný rozpočet tak, ať to lidi baví. Takže bych vám ráda ukázala 4 příklady studentských prací. Jsou to studentské práce, ale pořád si myslím, že si s tím pohráli pěkně. A poslední, Česká republika už asi 10 let je hodnocena její rozpočtová transparentnost v rámci Open Budget Survey, tak bych ráda ukázala první výsledky Open Budget Survey 2017. Je to jeden slide, ale myslím si, že je zajímavé tyhle ty věci vidět a srovnávat. Takže dobrý den. Já vlastně skutečně o veřejných rozpočtech toho vím velmi málo. Jsem odborník na, dejme tomu, datové a znalostní inženýrství. Nicméně tím, že pracuji na Vysoké škole ekonomické, tak se nám poštěstilo, že se na tu naši skupinu obrací lidé ze zahraničí a v podstatě se nás obrací jednak na odborníky na zpracování dat, což je něco, čemu docela rozumíme. A současně i se jim líbí, že jsme Vysoká škola ekonomická, takže nás berou do těch projektů, kde jsou nějaké aplikace právě na, dejme tomu, ekonomická data a data třeba veřejné správy. Takže my ještě v minulém projektu jsme vedli nějaký pracovní balíček zaměřený na data o veřejných zakázkách, otevřená data o veřejných zakázkách. A od roku 2015 jsme součástí evropského projektu Open Budgets, který je tedy zaměřený na data o veřejných rozpočtech a výdajích. Ta idea toho projektu, tak jak byla vlastně prodaná do toho Bruselu a na základě, ta idea měla asi 160 stránek, takže bylo s tím hodně práce, ale jako část toho, na čem se to asi podařilo udat, bylo, že se tam skutečně mluvilo o tom, že to bude boj proti korupci a že pokročilými metodami informatiky se budou odhalovat nějaké korupční případy. Teď zpětně, když se na to díváme, tak se ukazuje jasně, že z těch rozpočtových a výdajových dat zrovna nějaké korupční kauzy moc neodhalíme, že ta data jsou relativně taková v tomhle směru, moc toho neukazují. Na druhou stranu si myslím, že ten projekt přínosy má. Jeden velký přínos, teda myslím, tady je takový komunitní, že v rámci toho projektu, je to teda projekt asi o 9 partnerech z různých zemí evropských, ale i tady v rámci té naší pražské skupiny se dali dohromady lidi, kteří normálně by spolu třeba nekomunikovali nebo nevěděli by navzájem o sobě, co kdo dělá. Jednak různé skupiny vlastně technologů, ale vedle toho je v tom, zúčastní se právě třeba Lucie jako odborník na veřejné finance, účastní se toho kolega ekonomický statistik, který pracuje ve statistickém úřadu a ještě další lidé vlastně dalšími specializacemi, takže už v tom si vytváří nějaké té místní komunity, která bude si fungovat i tady v tom lokálním měřítku dál, je to velmi užitečné. Další věc, která myslím, že je velmi dobrá, že my sice pomocí těch datových analýz, které my na těch otevřených datech o rozpočtech a výdech chceme dělat, neodhalíme pravděpodobně nějaké korupční kauzy explicitní, ale velmi dobře se tím odhaluje, v jakém stavu ta data jsou, jak jsou nekonzistentní, jak se tam používají různé systémy, různé terminologie. A tohle samo o sobě vlastně může dát v řadě případů dobrou zpětnou vazbu a může to redukovat jaksi ne takové to aktivní plýtvání formou korupce, ale to pasivní plýtvání formou prostě nepořádku, nesystematičnosti, nekompatibility nějakých těch systémů evidence a podobně. K tomu projektu já jsem přinesl tady hromádku letáků, které si můžete rozebrat, plus ty na těch A4-kách ještě, pokud by někoho zajímaly ty technologické platformy, na kterých se podívíme, tak na každém z nich je vlastně jeden takový technologický výstup. Jednak je tam platforma pro podporující participatorní rozpočtování, což tady na Praze 10 je to aktivní téma. Pak je tam platforma pro transformaci dat do nějakého jednotného formátu a vystavování v tom formátu na webu, že je to formát RDF,
který si není úplně běžně rozšířený, ale je to formát, který umožňuje vlastně ta izolovaná datová síla převést do podoby jakési sítě faktů, kterou lze jednoduše spojovat. Takže data, která pocházejí z různých databází, vznikly zcela nezávislé s různými datovými schématy, tak vlastně v tomto formátu a díky těm nástrojům se dají propojovat mezi sebou a přece jenom něco se v tom potom dá objevit. Pak tam je ještě zmínka o nástrojích, které vyvíjíme zvlášť u nás na VŠE pro datové analýzy. Věc, kterou teď zrovna čerstvě zkoušíme, ale ještě nemáme žádné hmatatelné výsledky, je jakási detekce anomálií. My zkoušíme v tuhle chvíli metody hledání nějakých anomálií, nepravidelností nebo zvláštních výkyvů v datech, které byly používané třeba v medicíně pro detekci nějakých chorob, tak to zkoušíme, ale myslím, že je to opravdu spíš takový akademický experiment na ty rozpočty třeba různých municipalit a díváme se, co z toho vypadne, jestli nějaká municipalita bude mít třeba tu strukturu výdajů nějak výrazně odlišnou než nějaké srovnatelné municipality. Máme tam taky partnery z oblasti žurnalistiky, z oblasti neziskové organizace, účastní se toho třeba Bruselská centrála Transparency International, takže je to opravdu široký projekt, jak tematicky, tak i z hlediska těch zastoupených zemí. Takže když by k tomu byly jakékoliv dotazy, tak samozřejmě rád doplním dál. Myslím, že pro mě největší přínos projektu je naučit se komunikovat s informatiky a jako malou ukázku konkrétního výstupu těch. Nakonec se ukázalo, že Open Budgets nebude jeden výstup, ale bude to celá řada drobných modulů. Jeden z těch modulů je Open Spending, který jsme se pokusili využít pro vizualizaci návrhu rozpočtu městské části Praha 10 na rok 2017, takže jenom rychle to ukážu, když tak ten odkaz jsme různě sdíleli, nebo ho ráda poskytnu dál pro hrátky. Takže ta aplikace jakoby umožňuje nastavit různé filtry, vychází to z rozpočtu, který byl publikován, takže samozřejmě tím hlavním klíčem jsou kapitoly, položky, paragrafy. Nevím, kolik toho vidíte, tady je přehled investic, plánovaných investic na rok 2017, abych ukázal jakoby jednu z možností. Tak, teď by tam měl být návrh investic na rok 2016. Těch možností je poměrně hodně. Vlastně největší zjištění je, že práce s tím open spending i na úrovni, řeknu hrátek, vyžaduje poměrně detailní znalosti struktury rozpočtu. Že jakoby pro úplného amatéra je to velmi, velmi složité, protože vlastně neví, jak si tam má ty filtry stavět. Jo? Že samozřejmě paní Šustová by to dokázala nádherně si vyfiltrovat, jak by potřebovala pro let, a to může být obtížnější. Takže teď dám slovo, a nevím, jestli jste Lence nebo Martinovi. Hodím ho. Tak dobrý den. Já nejprve jenom stručně představím organizaci Oživení, kdy od roku 1997 se systematicky zabýváme nějakými protikorupčními opatření naší služební činnosti, zejména právní poradenství v oblastech veřejných zakázek, střetu zájmů a dalších témat, některé z nich tady budeme společně prezentovat. Co je asi jako důležité, je, že vždycky se snažíme v té činnosti dávat nějaké praktické manuály, praktická opatření, které můžou být, ať už na státní úrovni nebo na samosprávách, prostě nějak použity. To znamená, že ty naše doporučení jsou často velmi konkrétní a my se na ně snažíme průběžně koleními, s úředníky a zkušenostmi získávat zpětnou vazbu a nějaké v průběhu let precizovat. Ten projekt, jehož výstupy tady částečně budeme prezentovat, pojmenovaný Správná radnice, tak je takovým updatem něčeho, co jsme dělali v roce 2007 a jednalo se vlastně praktická doporučení pro samosprávy o tom, jakým způsobem otevírat radnice v deseti oblastech od veřejných zakázek přes hospodaření, majetek, také rozpočty městské obchodní společnosti a řada dalších
A teď jsme vlastně po 10 letech se rozhodli, že opět vytvoříme doporučení pro obce, které ale zároveň budou doplněny o příklady best practice, protože už vidíme, že za těch 10 let na řadě samosprávách se prostě staly veliké pokroky, dějou se. A proto vlastně chceme teď poskytnout samosprávám už ty návody. Pokud chcete skutečně být otevření, inspirujte se, sdílejte dobré zkušenosti. Takže první téma, které uvede Martin, vždycky se zkusíme zaměřit stručně na ta doporučení a ukázat, jestli už někde v praxi se dají ukázat. Ty budeš to muset. Děkuji za slovo. Tak veřejné zakázky samozřejmě naše dlouhodobé téma. Tady máme ukázaný nějaký základní standard, co by všechno, když někdo mluví o transparentnosti veřejných zakázek, to všechno by měl v podstatě publikovat, aktivně dávat občanům nebo komukoli, kdo má zájem o nějakou veřejnou kontrolu své radnice, svého úřadu, ale podobně, nebo státu, je to celkem jedno, ten princip je pořád stejný. Jelikož se hodně mluví o transparentnosti, jde o to, že politici v podstatě velmi slibují, velmi se obhajují jakýmikoliv postupy, když v podstatě před to dáme přídavné slovo transparentní, tak si myslíme, že to je v pořádku, stejně jako před jakýkoliv plán napíšeme, že to je strategie, tak si myslíme, že to je strategie. Takže velmi často se stává, že i ti, kteří takový slovo vyslovují, tak samozřejmě někdy neví, co to je. To znamená, tady máme takový náš pracovní informační standard, o kterém si myslíme, že to je přesně ta transparentnost. A v podstatě radnice by měla publikovat informace o všech těchto činnostech, aby skutečně mohl kdokoliv se podívat na ty hlavní kroky. To znamená, velmi důležité, když začnu, tak je to určitě informace o budoucích veřejných zakázkách mnohem dřív, než se vyhlásí. Zpravidla až typnou 90% všech veřejných zakázek se vlastně stane realitou v případě, že se schválí rozpočet. Jo? Protože v rámci rozpočtu už jsou potom ti úředníci schvalují jednotlivé, dejme tomu, výdajové akce. A v podstatě všechno tady toto je připraveno ještě předtím, než jde rozpočet na zastupitelstvo. Ty úředníci umí být produktivní a nevládne na radnicích takový chaos, že by nevěděli, co s těmi penězma mají dělat, jo? Když je schválí. Takže ještě předtím, než se schvaluje rozpočet, tak už úředníci dělají na tom, co všechno budou a dělají si plán akcí, ať už staveb, oprav, rekonstrukce, nákupy pravidelně a tak podobně. Kdy jim vyprší smlouva, kdy je musí obnovit. To znamená, to všechno už mají připraveno a v podstatě schválením rozpočtu tohle všechno můžou publikovat. Jo? Potom samozřejmě nejdůležitější, když teda už vyhlašují nějakou soutěž, tak automaticky v ten samý čas musí se publikovat informace. Když uzavřu soutěž, tak se musí publikovat, no, měly by se publikovat informace o výběru dodavatele, o způsobu toho výběru, kdo byl vyřazený a tak podobně. A samozřejmě informace o kontraktu a plnění. Mimo to, to jsou takové věci, kdy informace o vyhlášené zakázce, o tom, kdo byl vybrán a o tom, že byla uzavřena nějaká smlouva, případně kolik to do finále stálo, to celkem už jako zadavatelé umí. Co moc si nejde, je dávat třeba ve informace o zapojených osobách. To znamená, kdo byl projektant, kdo to dozoroval a tak podobně. Protože tam už začínají právě, tam už je ten prostor pro manipulaci větší. Například, když máte stejného projektanta, technický dozor investora, tak je to, neříkám, že to je úplně špatně, ale dost je to riziko toho, že dejme tomu, ta investice nebude zcela řádně jako, nebo ta stavba, dejme tomu, nebude zcela řádně realizována. Informace taktéž to je dobré v případě, když má třeba radnice nový nápad, co všechno chce dělat, tak dejme tomu, s kým to konzultovala tento nápad. Kdo jí třeba poskytoval nějaké odborné poradenství, ať už jde o nějaký, já nevím, projekt na zlepšení dopravní obslužnosti, nebo sklidnění, nebo zelené zóny, já nevím, nebo rozvozy o obědu seniorů, to je celkem jedno. A samozřejmě informace o výsledku zakázky ne v tom smyslu, že je to splněno, ale samozřejmě v tom smyslu, že
nakolik ta realizovaná zakázka skutečně slouží tomu očekávanému účelu, pro který byla vypisována a realizována. Samozřejmě, co se týče formy, tak v dnešní době vše elektronicky dostupné, ideálně na profilu zadavatele. Musím tady zmínit, že od roku 2012 samozřejmě transparentnost veřejných zakázek velmi vzrostla díky novým zákonným povinnostem, to znamená, od té doby jsou dostupné ty základní informace celkem dobře, ovšem pouze o zakázkách nadlimitních, podlimitních, to znamená o těch zakázkách nad 2 miliony pro služby dodávky a pro stavební práce nad 6 milionů. To všechno, co je pod, tak už záleží na dobré vůli té konkrétní radnice. Takže to už záleží na těch konkrétních politicích nebo občanech, nakolik se ozývají, že dejme tomu, je nebo není přístup k informacím o těch menších zakázkách. Takový informační standard samozřejmě měl by se uplatňovat s nějakým principem přiměřenosti, aby ne o každém výdaji jsme měli takové detailní informace, protože ono to samozřejmě něco stojí to generovat, dávat do nějakých databází, hlavně když těch výdajů máte několik, třeba 200-300 milionů ročně, ale samozřejmě stálo by to za to u zakázek, my to odhadujeme většinou třeba kolem 150-200 tisíc výš, už stojí za to u těch výdajích publikovat informace v takovém rozsahu. Samozřejmě jasnou podmínkou v současné době jsou strojově čitelné dokumenty, to znamená žádné skeny zadávacích dokumentací, smluv a tak podobně, to znamená všechno originál dokumenty, ve kterých můžete, originál elektronické dokumenty, ve kterých můžete normálně vyhledávat. Samozřejmě, tady toto všechno u těch velkých zakázek podle zákona ty zadavatelé to jsou schopni plnit. Horší to je s uživatelskou příjemností těch jednotlivých profilů zadavatele, protože ty jsou většinou dodávány nějaké externí firmou, jsou tady 3-4, většina zadavatelů v republice užívá 3-4 základní produkty těch firm, které se velmi liší. Nechci tady říkat konkrétní jména, ale od nějaké firmy profil zadavatele je výborný, je dobře uživatelsky příjemný, umí nějaké základní filtrování v té základní verzi. Od jiného dodavatele je ten profil prakticky nepoužitelný a nemůžete tam najít nic, nefunguje ani full textové vyhledávání a je velmi mizerný pro dejme tomu, nějakou kontrolu. Takže hodně záleží, jaký nástroj konkrétní radnice používá. I když oba dva nástroje můžou splňovat ty zákonem stanovené nároky, protože to musí být certifikovaný nástroj pro elektronické zadávání. Tak když to splňuje, tak uživatelsky je tam velký rozptyl v tom, jakým způsobem se s tím nakládá. A samozřejmě ne vždy všechny ty aplikace umožňují nějaké rozumné vyhledávání, filtrování, třídění těch informací, abyste se třeba dozvěděli, kolik za minulý rok té konkrétní firmě třeba přiteklo peněz na zakázkách malého rozsahu. To je velmi ojedinělá funkce, kterou neumožňuje skoro nikdo. Nebo velmi zřídka, je to jak šafránu takových funkcí. Stejně tak v podstatě žádný ten profil neumožňuje nějaké statistické výstupy nebo exporty dát do nějakých formátů, se kterým můžete dále jako pracovat. Jo. Aniž byste byli nějaký IT odborníci, abyste mohli, dejme tomu, nějakým způsobem jinak sosat ty data z té webové stránky. Takže to se týká toho informačního standardu, samozřejmě právě vzhledem k tomu, že není to jenom o transparentnosti, ale o dobrém řízení, to znamená, každá ta radnice měla mít dobré zadávací směrnice, minimálně teda zadávací směrnice nebo směrnice vůbec pro řízení a kontrolu těch zakázek, které by měly především mít nějaký systém osobní odpovědnosti, což se neděje, paradoxně u těch velkých zakázek, u malých to většinou radnice mají, u velkých zakázek to nemají, protože si myslí, že všechno je v zákoně, nebo takhle uvažují. Ono to doopravdy potom není pravda a potom dochází k problémům. Mít tam vždycky na mysli, že by měla fungovat nějaká kontrola čtyř očí minimálně a neměl by někdo o nějakých velkých výdajích doopravdy rozhodovat sám. Někdy se to bohužel ještě děje a samozřejmě měl by tam být nějaké prvky prevence podjatosti, ať už vůči vnějším osobám, které jsou právě zainteresovány v té zakázky, tak i uvnitř úřadu, aby například úředník, který sestavuje zadávací dokumentaci, vybírá toho dodavatele, tak aby zároveň ten stejný úředník neměl na starost to, že bude kontrolovat třeba plnění, jo, a bude schvalovat, dejme tomu, faktury. Jo. Z toho věcného pohledu. A teďka si ukážeme nějaké konkrétní příklady, kde to dělají dobře. Paradoxně to nejsou žádní velcí zadavatelé, ale jsou to
jako třeba městská část Praha-Ďáblice, která má třeba na naše poměry velmi, velmi uživatelsky příjemnou databázi veřejných zakázek. Tady bych upozornil, že když zákon říká, že máte mít profil zadavatele, tak to neznamená, že ten profil zadavatele musí vypadat tak, jak vám ho dodá, nebo jaký je ten produkt, který vám dodá ta softwarová firma. Vy si ho můžete upravit a vy můžete chtít. V podstatě si můžete navolit, jak bude vypadat vy sám, vy sami, nebo sám ten zadavatel. A samozřejmě neznamená to, že musí nějaký kupovat, ale může si ho sám vytvořit. Jo? Jako, tady vidíme například, že je tady velmi dobré filtrování právě. My jsme se teda s nima vůbec nedomlouvali, ale mají tady hezky tu stejnou logiku, jako jsem vám teďka řekl. Jo, máte tam filtrování, můžete najít i třeba plánované výběrové řízení, aktuální, v hodnocení, které jsou plněné a potom samozřejmě, které jsou zakázky, které už jsou uzavřené, nebo teda výběrka. Já tomu jenom bez mikrofonu dodám, že my jsme vlastně dostávali tipy na radnice, které jsou předpokládané, že dělají tu dobrou praxi. A tady z toho máte ten výběr těch vlastně jako nejlepších, co jsme našli. Takže pokud byste samozřejmě věděli o někom, kdo to dělá lépe, budeme moc rádi, ale je to z nějakého našeho průzkumu to nejlepší, co jsme viděli. Tak tady vidíme třeba konkrétní detail, kde si můžete, což nabízí všechny většinou, všechny ty databáze nebo profily zadavatelů, ale většinou obsahují jenom takový ty formální dokumenty typu oznámení o výběrovém řízení. Ale už tam třeba není fotoprezentace o tom, jak se můžou občané doopravdy přesvědčit, že to není virtuální, ale že se skutečně něco děje. Stejně tak je tam třeba rovnou provázané odkaz na usnesení zastupitelstva k té dané zakázce, což je úplně super, protože máte na jednom místě, jestli můžete jako dostat ke všem relevantním informacím, včetně toho, kdo kdy o té zakázce, jakým způsobem rozhodoval. No. Tak, tady tohle jsou Psáry. Psáry, to je obec tady na jeho Prahy, všichni znáte Psáry, Dolní Jirčany. Tady se musíme pochlubit, že to je hodně, že ta transparence je hodně dána tím, že jsme s Psáry spolupracovali aktivně. Je to asi 4 roky nazpátek, kdy jsme doopravdy se snažili právě, nebo byla to obec, která byla nakloněná k té lepší, transparentnější zprávě, takže se nechali hodně od nás inspirovat v tom, aby zprůhlednili právě své hospodářské operace. Tak, Psáry jsou výjimečné v tom, nejenom, že tady mají zase znovu velmi, velmi detailní databázi, která je, jako říkám, v dnešní době už je to celkem standard, ale co je třeba nad standard, tak určitě mají třeba cenu provázanou jako nejenom na smlouvu, ale na proplacené faktury. Což zase znovu je trošku v něčem výjimečné a jde to ještě o úroveň níž. A tady vždycky většinou u všech těch příkladů dobré praxe většinou nakonec záleží na tom, od jaké hodnoty takováhle informace jsou k dispozici. Protože, jak říkám, když ta radnice se bude držet striktně zákona, tak v podstatě zakázky nad 500 000 se dozvíte, že byla zadána, že tam je nějaká smlouva a o takové informace se dozvíte jenom o velkých zakázkách. Já budu asi sedět spíště u toho počítače. Další ty témata jsou 3, které jsme vám chtěli ukázat. Jedním z nich je zveřejňování informací o majetku obce. Vlastně opět se tam zabýváme jednak tím, co je třeba zveřejňovat a zároveň nějakým systematickým řízením a nakládání s tím majetkem. To znamená, že tím prvním doporučením je mít nějaká interní pravidla pro nakládání s majetkem. Zároveň tady mít nějaký přehledný ucelený seznam nemovitého majetku. To musím říct, že byla docela práce dohledat něco, co
vlastně, myslím, že to není úplně zvykem, můžete to dohledat někdy v nějakém, v nějakých souborech souvisících s účetnictvím, ale že by to byla skutečně nějaká databáze, ve které by šlo filtrovat, případně vidět i ceny nemovitostí, tak to bylo opravdu velmi zřídka. Cenové mapy parcel, ukážeme potom konkrétní příklady. Přehled faktur, transparentní účet. To je opět záležitost, ty transparentní účty samozřejmě nějak nepřeceňujeme, stejně tak prostě víme, že transparentní účet není samospásný, nicméně to považujeme za nějaký opět, řekněme, signál té veřejnosti, že radnice chce zkrátka s ní tyhle věci diskutovat. Zároveň je to pro toho občana také možnost se dále doptávat, pokud mu není jasná nějaká souvislost. Taktéž zveřejňovat záměry na prodej, pronájem, tam zase třeba doporučujeme i se potom spojovat třeba s nějakou realitní kanceláří nebo prostě snažit se opravdu vlastně informovat o tom tak, aby bylo zajištěno ještě co nejlepší výběr z těch uchazečů. Tady máme překvapivě obec, která teda musím říct, že my těch oblastí hodnotíme dohromady 10 a vlastně v několika z nich byla jako velmi výrazná, takže doporučuju si ten web projekt. Co se týče převodu majetku obce, tak tady vidíte nějaký základní soupis majetku, současně grafickém vyjádření a tady ještě si ho můžete dále třídit a rozklikávat do více detailů, kde už jsou teda nějaké PDF soubory. Dále je tady seznam obecních pozemků, který je v formátu PDF, ale zároveň je k tomu ten mapový portál, ze kterého tady můžete prohlížet tu mapu A. K tomu převedu obecních bytů jsou tady ještě takovéhle jako poměrně zajímavé informace, a to včetně například cen nájemného u právě tady obecních bytů. Takže tohle to jsou jako skutečně nadstandardní informace, které jsme jinde rozhodně nedohledali. Úspěchem je, pokud někdo má tady ten seznam majetku, to tuším, mají i v Černošicích, kde mají zveřejněný majetek pronájmu. V Černošicích najdete i transparentní účet, to by bylo určitě transparentní účet u více obcí. My jsme se skutečně zaměřovali na takovéhle, řekněme, nějaké komplexní informace. Tady ještě je ta mapka, kde lze filtrovat různé druhy těch pozemků. Ten přehled majetku bylo vlastně téma, kde jsme hledali databáze, ale zároveň ty interní směrnice, a co se týče dobré praxe interní směrnice nakládání s majetkem, tak tam jsme skončili s prázdnou a nemáme žádný příkladové praxe, takže pokud byste o nějakém věděli, tak budeme rádi. A poslední tady téma jsou městské obchodní společnosti. Městské obchodní společnosti, jistě tušíte, že je to oblast, která je velmi, jako nevím, za posledních třeba 10 let, jako velmi, velmi skloňovaná. Je to fenomén v České republice, kdy nejenom jako stát, ale i různé kraje, obce, města si zřizují různé obchodní společnosti za účelem většinou plnění nějakých nebo zajišťování nějakých veřejných služeb. Všem velmi často se stává, že právě tyto majetek těchto společností je právě vystaven takovým těm, až bych řekl, korupčním dravcům, kteří jsou schopni jako vyvádět nebo jako parazitovat na tom majetku a v podstatě vyvádět celkem značné sumy. Určitě víte, tady v Praze to samozřejmě jako číslo jedna je dopravní podnik. Na státní úrovni číslo jedna může být klidně, byly, když to není klasická akciovka, třeba Lesy České republiky dřív, nebo letiště Praha, teďka Český Aero Holding, nebo jsou to dceřiné
dceřiné společnosti ČEZu, na který nevidí ani minister financí. To znamená, tady těch společností je celá řada, tvoří velmi významný segment hospodářský. Jirka Suhlovec z Ekonlabu dělal asi 2 roky nazpátek analýzu asi 100 největších a zjistil, že prostě jenom 100 největších dosahuje jako doopravdy 100 jako teďka bych nekecal, ale určitě to bylo, ten obrat byl nějakých jako 150 miliard, něco takového, doopravdy jsou to závratné čísla. A ten roční, samozřejmě z toho důvodu my to zahrnujeme jako velmi důležité téma do nějaké transparentní samosprávy, do toho tématu, protože je to součást městského majetku, i když to má formu nějaké obchodní společnosti, je to pořád náš majetek, stejně jako náš rozpočet nebo městský majetek, akorát se bohužel na to uplatňují jiná pravidla. No bohužel bohu dík, prostě je takový stav a proto se snažíme, nebo jsme se snažili už 3 roky nazpátek vytvořit nějaký zase komplexnější doporučení pro radnice jako vlastníky těchto firem, alespoň u těch 100% vlastněných společností, aby s cílem, aby se tyto společnosti dostaly pod větší veřejnou kontrolu. On totiž zjednodušeně řečeno, podle našeho právního řádu, i když já nejsem právník, tak to lze vysvětlit, pochopit i laicky, jde o to, že tyto společnosti nejsou součástí té formální veřejné správy. To znamená, vůbec na ně nefungují a neplatí na ně žádné kontrolní postupy, které jinak fungují ve veřejné správě. Zejména třeba zákon o finanční kontrole. Jo? To je sice zákon, na který všichni nadávají, ale je velmi důležitý na kontrolu našich peněz. A jednoduše řečeno, když se děje něco nekalého v městské společnosti, tak jediný způsob, jak to nekalost narazit, je v podstatě přesvědčit dozorčí radu, že to nekalost je a ta by měla začít konat. To znamená, i když o tom víme, my jako na radnici, dejme tomu představitelé radnice, tak v podstatě jsme velmi omezeni v tom, co s tím můžeme dělat. A nemůžeme například poslat na třeba svého interního auditora, nemůžu poslat na kontrolu do mé městské společnosti. To prostě nejde, jo? Z hlediska z principu, jako, jakým způsobem je to právně uspořádáno. To znamená, my se snažíme vyvíjet nějaké doporučení, které by směřovaly právě k tomu, k těm prvkům kontroly nad rámec zákona, které jako vlastník si může diktovat, samozřejmě vůči své městské společnosti. Co se týče sběru dobré praxe, tak tady je to velmi ubohé. Nenašli jsme bohužel žádnou ani kraj, ani město nebo nějakou obec, která by přistupovala k tomu trošku jinak, trošku lépe. Máme tady třeba příklad technických služeb města Přerova, které aspoň zveřejňují jako trošku blížší informace o tom, kdo sedí třeba v dozorčí radě. To znamená, zveřejňují tam aspoň nějakou základní historii, předpoklady, vzdělání, nějakou praxi těch členů té dozorčí rady. Jinak většině případů vy se dozvíte jména, ale už sami si musíte zjišťovat, co jsou to za lidi, odkud přišli a jestli k tomu mají vůbec nějaké předpoklady. Takže tady tato oblast bohužel není zcela, nevím, není politická vůle, to je můj názor, že tady není politická vůle tohle řešit. Paradoxně mně připadá i na úrovni státu, že v podstatě politici jsou celkem ochotní po dlouhé době ztransparentnit ty své úřady, které mají na starost, to znamená tu správní agendu, a tam se dějí pokroky, ale co se týče těchto obchodních společností, které vlastní stát nebo municipality, tak tam je ta ochota je otevírat a v podstatě podrobit nějakým právě těm standardům transparentnosti mnohem nižší, viz poslední bitva o registru smluv. Jo. To je klasická ukázka toho, jak ta politická reprezentace si podle mého názoru snaží z toho veřejného majetku, z toho veřejného sektoru vyčlenit nějaký díl, který je v podstatě hájen tím, že není úplně pod tou kontrolou. Jenom jsem chtěla dodat, že u těch městských společností ještě potřeba vnímat to, že
získat informace standardním způsobem, jak se získávají, to znamená to zákon číslo 106 z roku 1999, je mnohem složitější, protože celá řada těch, řekla bych, drtivá většina se necítí být povinným subjektem, takže ten přístup k těm informacím je vlastně pro občana ještě těžší a když jsme zkoušeli vlastně občas ty informace zjišťovat přes toho vlastníka, tak to nebylo úplně jako, taky se to nesetkalo často s úspěchem, takže to je ještě jako docela důležitý aspekt a je třeba to zohlednit při zavádění těch opatření. Já bych jenom řekl dvě věci. První, ty opatření jsou velmi, spíše se ty opatření směřují k dobré nebo kvalitním stanovám té dané společnosti v nějaké zakládací listině, což je určující pro to, jak ta společnost bude nebo nebude fungovat a jak může být nebo nemůže být kontrolována a taktéž zavazuje ten management a členy orgánů těch společností k tomu, aby navenek aktivně informovali zájemce o ty informace. Jo. To je jako, samozřejmě můžeme se tady klidně bavit o tom, my máme celkem detailní návod, jak takové stanovy upravit, jak je naformulovat tak, aby samozřejmě to bylo pod větší kontrolou, i když nikdy nemůže být nic pod absolutní kontrolou. A druhá poznámka se týká trendu poslední dobou, je sestavovat nějaké holdingy a združovat ty společnosti do holdingů. Proč ne? Jo? Může to být jako nějaká komplexní vlastnická politika vůči všem těm společnostem. Ty pokusy jsou tady na Velké Praze, na magistrátu. Možná máte ty pokusy i u vás na městské části. Podobné pokusy se dějí v Brně. Jsou tam stejné nějaké nebo obdobné politické úvahy. Může to být velmi dobré, ale může to skončit katastroficky a to z toho jednoho prostého důvodu, že například právě kontrola uplatňovaná zastupiteli se směřuje jenom pouze ke společnostem, které zakládá to město, ta obec. To znamená, jestliže dochází k řetězení společností, kdy mezi tu matku nebo mezi obec jako vlastníka a tu společnost vrazím holding, tak automaticky z hlediska právního stavu město zakládá holding, ale zakladatelem, zřizovatelem všech těch ostatních společností, které reálně něco vykonávají, jako vozí lidi, sváží odpad, cokoliv, tak už zřizovatelem není to město, ale holding. To znamená, ten zastupitel, jestliže ten holding nebude dosti součinný, tak ten zastupitel se nedostane k informaci. A to je ještě na tom dobře, občan je na tom ještě hůř. Jo? Jo? Z tohohle pohledu. Takže jako nic proti, jenom říkám, při takovýchhle plánech člověk musí být velmi obezřetný. Máme velmi jednu špatnou zkušenost, nebo Praha 3, má špatnou zkušenost právě z jejich investiční rozvojovou AS, která v podstatě vznikla tak, že se tam vrazilo jako mezi ně a městskou část jako holding. A tato rozvojová společnost rekonstruovala Lupáčovou ulici, já nevím, za kolik, bylo to za 250 milionů. Jako dělali tam betonový, já nevím, dělali tam nějaký podzemní garáže a tak podobně, prostě nějaký blok paneláků staré kousek od Olšanského náměstí, tak tam spravovali za strašně velké peníze. A když se z toho začala stávat jako černá díra, tak zastupitelé začali zajímat a vlastně zjistili, že ani členové finančního výboru nebyli schopni jako se podívat na smlouvy, na faktury a nebyli schopni vůbec kontrolovat, co se té společnosti děje, protože skončili v tom holdingu, který řekl, že jim další informace o tom nebude poskytovat, že na to nemají nárok. Jo, takže jenom říkám, že jsou to, že jako ty plány můžou znít dobře, ale na závěr bych řekl, že ukázal velký výkřičník, že to nemusí vždycky dobře dopadnout. Tak to je za nás všechno a teďka budeme strašně rádi my všichni za vaše dotazy. A určitě ještě předám slovo Luci. Přesně tak to je. Já si myslím, že teď je prostor pro dotazy, protože bylo strašně moc informací a pak až se vyčerpáte, tak bude čas na mě. Takže otázky na Vojtu, Lenku nebo Martina, nebo komentáře, zkušenosti. Tak jestli můžu řešit, mě by zajímalo, jestli máte nějaké představy o návštěvnosti tady těchto různých stránek, co jste nám ukazovali.
jestli to není tak, že to zajímá jenom pár lidí a stojí to třeba dost peněz. Tak tohle je samozřejmě argument, se kterým se docela často setkáváme. Myslím, že první věc je, vezmu to odzadu, že je otázkou, jestli to stojí dost peněz, protože často se jedná v podstatě o údaje, který prostě ta obec má k dispozici, mají nějakou evidenci, kterou akorát zveřejní. Samozřejmě není to u všech, to, co jsme ukazovali, tak jsou leckdy jako pokročilejší nástroje. Na druhou stranu, když se bavíme s těmi, kteří to zveřejňují, dělali ty dlouhodobě, tak vlastně jako říkají nám často, že to, že na to není taková návštěvnost, jednak není to měřítko, které oni mají, ale že je to měřítko zvyšování důvěry těch občanů, to znamená, že mají dojem, že to zlepšuje nějaký jejich vztah s těmi občany, ale za druhý, co mi přijde zajímavý, že často to je vlastně zdroj informací pro ten samotný úřad. Že oni to využívají taky jako evidenci, že všichni k tomu mají přístup, na zastupitelstvech nedohledávají prostě nějaký materiály poslaný v mailech, ale zkrátka slouží to i jim jako praktický nástroj evidence. Takže jako za mě je, že samozřejmě je potřeba vždycky jako zvažovat tu investici. Každopádně měřítkem by nemělo být to, by neměla být návštěvnost, protože je taky otázkou, jakým způsobem je to komunikováno s těmi občany. Jako jestli jenom něco je vylito jako na web a není na zastupitelstvu nebo prostě jinými zdroji ta věc prostě uvedena a představena, tak to asi jako nedává úplně. Bych to ještě doplnil, to je úplně stejný, jak když se debatovalo politického registru smluv, oni řekli, na Slovensku mají nízkou návštěvnost a to je úplně ničemu, to zajímá pár jako takových těch intelektuálů, akademiků nebo kavárníků a tak podobně. Což může být pravda, nemusí. Ten hlavní efekt a to kouzlo té transparentnosti a té povinné publicity je v tom, že to může někdo vidět. To znamená, automaticky zveřejněním se snižuje jako pravděpodobnost, že nějaká levota jako bude skrytá. To znamená, hnedka tím pádem autor dokumentu, ať už je to záměr, ať je to smlouva, ať je to zadávací dokumentace, ať je to jo, cokoliv, co jde na venek, a co je nějaká hospodářská operace, tak všechno tady tohle autor dokumentu si je vědom toho, že to je zveřejněno. A že může kdokoliv odhalit jeho případnou chybu. A tím pádem jako samozřejmě k tomu přistupujeme mnohem odpovědněji a v podstatě to riziko odhalení dosti snižuje ten motiv, aby se, dejme tomu, ten podvod jako udál. No. Ještě jenom malé doplnění k té finanční náročnosti, taky o co se snažíme je proto propojovat ty obce, aby každá nevytvářela svůj nástroj, ale aby pokud už to někde funguje, tak aby sdíleli to řešení, což docela funguje, protože oni s tím v zásadě nemají problém. Třeba když se podíváte na Nové Město na Moravě, tak tam prostě jako šli tak daleko, že v podstatě jako zveřejňujou, jak používají úředníci jako služební automobily. Jo, a můžete to vidět na mapě, jako pro mě už je to třeba jako za hranicí nějaký vůbec racionalita, ale spíš nějaký jako soukromý vůbec teda jako té osoby, ale nedívala jsem se ani podrobně, se přiznám na ten nástroj, ale hnedka, když to představovali na tom setkání, tak byly jako obce, které vlastně jakoby o tom měli zájem, mě říkali jasně, je to prostě open source, vy si to jakoby můžete klidně od nás vzít, stejně tak rozklikávací rozpočty, o kterých možná byly zmínili kluci, už jsou věc, která se dá jako opravdu za levný peníze udělat, protože je první obec, která do toho investovala. Samozřejmě otázkou je potom mít to skutečně v těch otevřených formátech, aby to nebylo jako, že Velká Praha si udělá jako velké systémy za x milionů a městské části si potom jako vytváří svoje systémy zase od třeba jako té stejné společnosti, protože je to chráněno právě, takže tam jako pak záleží na tom, jestli na tom někdo chce ušetřit a skutečně jako myslí to vážností. Dva maličký komentáře. První věc je o tom, jestli budeme vytvářet nějaký krásný aplikace, nebo jestli pustíme ven Excel nebo jakýkoliv, nějaký jiný dokument. A druhá věc, praktická zkušenost. My tady pořád pracujeme s tím veřejnost, město. Pozor, to město je úřad, koalice, opozice. A zkušenosti z opozice jsou od okamžiku, kdy máme přehled proplacených faktur, nedáváme žádné infožádosti na to, kolik něco stálo, protože si to vytáhneme z toho Excelu, který máme k dispozici. Takže tohle to je místo toho, aby šly ty žádosti.
což by stálo peníze, jak máme ten Excel, jehož vygenerování trvá chvíli, poslání trvá chvíli. Otázka je anonymizace, není to veřejná informace, je to informace, kterou máme jako zastupitele, ale myslím si, že tam, nevím, mám určitý výhrady k vytváření hogofogo drahých aplikací, často by ty Excely bohatě stačily, protože lidi, kteří to zajímají, to dokážou vytáhnout i z toho Excelu. Teď jste mi trošku nahrála, já doplním, já poděkuju za rozpočet Prahy 10, který byl na tom Open Budget nebo Open Source. Open Spending. Tak tam já třeba jsem si ho chvíli klikal, pak jsem teda to trošku zdal, stáhnul jsem si CSVčko a pohrál jsem si s tím v Excelu. Ale tím to nechci schazovat, naopak jo, díky tomu, že to tam bylo, tak já jsem se k tomu dostal. Během dvou večerů jsem si nastudoval rozpočet a mám přehled krásný, co se tady celý rok bude dít, jo, takže já jsem to chtěl jenom takhle poděkovat. Hlavné radnice. Pošleme díky do Londýna. Open knowledge. Tady zazněla spousta doporučení, jak být transparentní, jak tu zakázku vlastně zveřejnit. Já mám dojem i z různý komunikace se starostama a tak, že oni vlastně nebojí se, nebo nej tam ten záměr, jakoby ty peníze veřejně nějak rozkrást, když to řeknu takhle, ale spíš jako pocit z toho, že se přihlásí firma, která byla špatná, jakoby kvalitu toho výsledku. Jo, takže jakoby tyhle ty postupy možná se nikdo nebude bránit, pokud bude umět udělat kvalitní zadání. A ta otázka, kam mířím, je, jestli má ty doporučení pro tu místní samosprávu, ty radní úřady, jak vlastně udělat to kolektní zadání, ať pro projekt, pro nějaké služby, jak si vlastně vybrat nebo nastavit parametry pro kolektní firmu. Tak to bude jednoduchý. Ne. A to z toho důvodu, že jako nejsme nákupčí. Jo, jako je to jednoduchý. Není to... Ani bychom se nikdy nesnažili jako říkat, hele, tohle mělo být jako na cenu a tohle nemělo být na cenu. My víme, kdy by to nemělo být na cenu. A to je v případě, kdy většinou nachází se nějaký problém, je v tom případě, kdy si město objednává služby nebo kdokoliv, jakýkoliv zadavatel, ať už soukromník nebo veřejný úřad, to je jedno. Když si objednává nebo nakupuje služby, které nestojí moc, ale jejich výsledek má velký dopad na, nebo jeho špatný výsledek sebou nese velké dlouhodobé rizika a mnohem větší ztráty. Typicky třeba projekt. Jo, když vy ušetříte na projektu 20 000, tak se vám to nemusí vyplatit v řádech milionů korun. Jo, to znamená vybírat třeba projektanta na cenu, nebo vybírat konzultanta na cenu, nebo právníka na cenu. Jo, tohle jsou všechno věci a to jsou většinou věci, se kterými ty obce jako, nebo ty starostové nebo ty zadavatelé mají velký problém. Ale to není problém jako transparentnosti nebo neochoty, to je problém toho, že to prostě jako neumí, anebo tady není nikdo, kdo by dal jednoznačnou radu, kterou když se ten zadavatel bude držet, tak má jistotu, že postupuje podle zákona. Ale to bohužel jako víme, že to je problém, ale neumíme ho řešit. Jo, protože my nejsme já nejsem třeba stavební inženýr, já nejsem architekt, já nejsem projektant, protože na to, aby jsem si zvolil dobrá kritéria, která budou transparentní a zároveň vyjadřovat kvalitu, na to musím rozumět tomu předmětu té poptávky. Jakmile tomu nerozumím, tak nejsem schopen odpovědně říct, používejte takový a takový kritéria, z toho důvodu my nejsme ani nemáme tu ambici v tomhle těm zadavatelům radit. Já vím, že to je velký problém. Nemyslím si, že to je ten hlavní problém, proč se zdráhají třeba starostové uveřejňovat informace. Já si myslím, že mám ten pocit, že jsme celkem v úzkém kontaktu s různými starosty, ten hlavní motiv jejich je ten, že oni to třeba myslí dobře, ale jako snaží se vlastně využívat třeba zakázky pro realizaci vlastní politiky v tom daném území. Typicky od všech uslyšíte podpora místních firem. Jo, což je absolutně něco, co vůbec je v přímém protikladu v volné soutěži. Absolutně, to je absolutní jako ten protimluv. Já nemůžu transparentně tržně zadávat zakázky a podporovat místní firmy. Buď jedno nebo druhý. A oni si tohle můžou dovolit, ovšem potom se zdráhají to zveřejnit, protože nevždy jako je to samozřejmě ekonomicky výhodné pro tu obec. Jo. Takže
Ano, přesně tak. Oni třeba těmi veřejnými zakázkami chtějí realizovat třeba sociální politiku. To je velmi dobré, ale je otázka, jestli je to vždycky jako výhodné. Jo. A to je podle mě ten hlavní důvod, proč se zdráhají. Protože jinak, všimněte se, když, nebo kdo se o to trošku zajímá a sleduje to, tak právě v době, kdy ta transparentnost šla z hlediska zákona hodně nahoru, v roce 2012, tak se začalo soutěžit více na cenu. A to z toho důvodu, že v podstatě nikdo jiný neumí vymyslet jiné, transparentnější kritérium. Bohužel. Samozřejmě, že existují, ale ti naši zadavatelé, tohle je pro ně největší jistota, že to nikdo nenapadne. Takže bohužel nemůžu odpovědět na to, neznám žádné zlaté kritérium, které by fungovalo a díky kterému by se dalo něco dobře vybrat. Tak, díky. Já jenom ze zkušenosti zadavatele aktivního občana najednou součástí kvalitního zadání musí být určitě i kvalitní smlouva. Jo, takže nejde jenom o tu zakázku dobře zadat, ale nastavit si podmínky plnění, aby pro toho zadavatele byla možná kontrola. Jo, kontrola toho plnění s tím, že do toho rizika, že ta firma nebude dobrá, prostě jde to vždycky, ale samozřejmě se to riziko dá snížit i prostřednictvím té smlouvy. Ještě nějaké otázky? Zakázka. Dobrá, tak já ukážu ty studentské práce. S tím, že tam, teď se bavíme o tom, jak zveřejnit informace o rozpočtu, to zadání bylo návrh rozpočtu, ale víceméně jedno, jak, co bychom chtěli, jak to zveřejnit, jak to sdělit co nejširší skupině veřejnosti. Takže tady jakoby první hračičky udělali video. S tím, že oni měli jakoby poměrně detailní zadání, co všechno to má obsahovat. Byli to dělali to 20-letí kluci, takže proto výběr tak hudby. Důležité je, že oni udělali ty časové řady, takže tam bylo to srovnání, byly tam ty proporce, jo? Takže tohle to bylo, to bylo vidět. Tak. Myslím, že to uvidíte, tady jakoby jiná skupina ta zvolila jakoby jednodušší metodu, ale co je tam důležité, je, že oni si pohráli s tím, aby napsali, co za ty peníze bude, jo? Že tady tělovýchova, dobře, 210 tisíc, snažíme se, aby děti měly kde trávit volný čas a aby rozvíjeli své sportovní zájmy. Jo, prostě snažili se napsat, co za ty peníze bude. Pozor, tohle je důležitá věc, kterou velmi často nevidíme. A struktura rozpočtu je taková, že laik
si podle s čím si nic nepředstaví. Jo, pokud jedeme v hrubém členění, máme služby pro obyvatelstvo, na rovinu budete tam hledat to školství, no asi ho tam doklikáte, ale hned to neuvidíte. Takže jako, druhá prezentace. Třetí, tady se snažili taky ukázat, co za ty, jako jestli kolik je to peněz a co by za to bylo, kdy. Myslím si, ještě jakoby další věc, samozřejmě jsou tam údaje, které nejsou úplně rozpočet, jo, informace, dluh je nula. Věc, kterou často jakoby nevidíme, tyhle ty stavové veličiny. Tady vám ukážu ty pastelky, jo, takže samozřejmě trochu relevantní srovnání, nicméně občas to srovnání je zajímavé, jo, asi nemá smysl přepočítávat výdaje na školství na počet sad pastelek, ale minimálně si myslím, že ten přístup má smysl a je pravda, že v rámci toho Open Budget také se zkoušelo, jestli lidi si líp představí, co je to 30 milionů nebo x out. Nahoru nebo dolů? Ten koláček je tam něco. Ten? Jakoby takhle ta struktura je samozřejmě úplně jiná než u nás, jo? Pochopitelně, protože myslím si, že tuším, že Teplice před hodně dlouhou dobu prodali všechny majetek města, tím pádem nemají nic, nebo mají málo majetku ve svém vlastnictví, tudíž tady ani není vidět, že by měli nějaký kapitálový výdaje. Obávám se, že to nerozdělili, že to je lupnutý všechno dohromady, jo? Že to asi možná odpovídá, že oni prostě tím, jak nemají tu svoji správu majetku, tak nemají investiční výdaje a je to tam trošku posazený v Teplicích jinak. Jako upozorňuji, byli to studenti, kde šlo hlavně o tu kreativitu a od studentů mýho oboru bych jakoby analyticky čekala víc, tady nemyšlo spíš o tu legraci. Ale věc, kterou teda když tak mám taky, i městská část Praha 10 letos se pokusila udělat video o rozpočtu, to znamená, je to rozhodně otevřené a je potřeba hledat, jak to dělat. Ještě ukážu jedno, kdy tam věc, kde jakoby, ocenila jsem to, že oni se snažili ukázat i proces, takže vůbec jenom tady ukázat, proč to máte lidi zajímat a je tu snaha popsat rozpočtový proces, věc, kterou zase veřejnost moc nezná a je zajímavá, samozřejmě nejzajímavější je to, že velká pozornost je věnována rozpočtu, velmi malá je věnována skutečnému hospodaření a ty rozdíly můžou být značný. Jo, prostě dotace, které přijdou v průběhu roku, hrají ohromnou roli. Skutečnost, jestli dokážu skutečně zrealizovat všechny investice, které jsem doufala, že zrealizuji, nebo jsem nějaký spožděný. Prostě ty rozdíly jsou velké a každý si představí rozpočet je plán, a té skutečnosti se věnuje poměrně malá pozornost. Věc, kterou tu nebudu ukazovat, ale pokud by o to kdokoliv měl zájem, tak studenti měli za úkol najít atraktivní příklady odjinud ze zahraničí, takže mám krásnou sbírku videí o rozpočtu, prezentací rozpočtu a podobně, takže pokud by to některé zajímalo, tak jsem připravena tyhle ty zkušenosti sdílet. Tak a úplně poslední věc, to se netýká obcí, týká se to státního rozpočtu. S tím, že samozřejmě teď otázka je, co je transparentnost. Ono to krásně bylo vidět na přístupu oživení, kdy stanovíme si kritéria a snažíme se tu praxi porovnávat s kritérií. Ten projekt je zaměřen, kdo nejlíp splňuje kritéria, toho pojďme ukázat jako dobrou praxi, ať se ostatní poučí. Tady ten výzkum je dělán trochu jinak, zase jsou stanovena kritéria a řekněme, různé země, dneska se toho výzkumu účastní asi 100 zemí, jsou porovnávány vzhledem k tomu standardu. A jakoby, co tady chci ukázat, a ono se to samozřejmě trochu týká i té samosprávy, my jsme hodně svázáni mraky termínu, takže tady jakoby, ta včasnost není problém, ale pro celou řadu dokumentů je o to, že ten rozpočtový proces zahrnuje mnoho dokumentů, návrh rozpočtu, schválený rozpočet, průběžné zprávy, dneska je trendem nějaký rozpočet pro občana, rozumějte, dokument, který bude natolik přátelský, že se na něj koukne široká veřejnost a podobně, že těch dokumentů je celá řada, je tedy 8. A co je důležité, je to, že
pod určitým tlakem, informováním, našeptávání na ministerstvu financí se nám podařilo dosáhnout toho, že všechny existující dokumenty byly zveřejněny včas. Ten parametr včas, proto jsem tam dala i tu definici, je strašně důležitý. Koho z vás dneska zajímá zpráva o hospodaření státního rozpočtu za první pololetí roku 2016? Nikoho. Všichni chceme vidět, jak hospodařil rozpočet v roce 2016. Ministerstvo financí doposud zprávu o hospodaření za první pololetí loňského roku nezveřejnilo. Kdo máte moc času a rádi, jak si zkoušíte své možnosti, zkuste si ji někde najít. Jo, je na stránkách poslanský sněmovny, Google vám ji nenajde. Takže vlastně pro naše ty informace jsou stále dostupné, ale spousta se, jak se je publikována příliš pozdě a bohužel ministerstvo financí v tomhle není úplně vstřícné. No, už jsme na tom maličko jakoby narazili, jakoby problém byly v minulosti, kdy jakoby ohromný pokrok mezi lety 2010-2012 byl právě tím našeptáváním vstřícnému náměstkovi po výměně. To nebylo úplně výměnu náměstka, ale to, co bude to 2017, tak půjdeme hrozně dolů, protože spoustu těch dokumentů prostě je hodnoceno, jako by neexistovalo. Jenom pro jedno, v uvozovkách, jenom proto, že je zveřejněno příliš pozdě. Takže jakoby důležitý aspekt té transparentnosti je to včas. Jo, že určité informace prostě jsou důležité rychle. A opakuju, samospráva, nebo minimálně tady, no víceméně, to není na Prahu 10, to je obecné. Jakoby ty podmínky jsou tak přísné, že prostě ten závěrečný účet do toho 30.6. je vždycky, respektive on je spíš začátkem května. Jo, takže tady jakoby s těmi termíny tak strašně nebojujeme. Dobrá, jsou ještě nějaké otázky? Já jestli můžu možná jenom zmínit server monitor státní pokladny, že je velice dobrý zdroj informací. I tady v těch strukturovaných informacích, co se týká třeba teplice, co nám bylo schopný dohledat za 2016, i investice během chvíle. Takže to je velice dobrá stránka, monitor státní pokladny. A státní závěrečný účet z roku 2016 ještě není schválený, takže asi není ideální, ale není možný ho schválit, nebo vyvěsit někde na státní pokladny. Za první pololetí. Za první není pololetí. Schválena, jistě, jo, ale tak monitor neukáže. To mi totiž státně. Jo. Ne, ta argumentace je, že dokument není možné zveřejnit, dokud ho neschválí poslanci. A poslance nezajímá. Poslanci doposud se té zprávě neschválí, oni berou na vědomí. Doposud se jí nevěnovali. Jo, takže když, teď už jsem to přehodila, ten monitor, co se týká toho, ten dokument se jmenuje státní rozpočet v kostce, fakt pěkně připravený dokument o státním rozpočtu. Může sloužit jako učebnice nebo čtivo pro fanšmekry, ale bohužel byl zveřejněn v srpnu. Jo, rozpočet platí od 1. ledna a my máme v druhé polovině srpna tady ten dokument. Jo, to zpoždění je prostě problém. A otázkou je, můžeme zveřejnit, tak ať je to návrh, ať se zveřejní návrh pololetní zprávy. Všichni budeme vědět, že to je návrh, že ho poslanci ještě nevzali na vědomí. Je to čistě o té vůli a ta bohužel se změnou nevím koho na ministerstvu financí zmizela. Jo, to je ta zkušenost. Ale tady jsme se bavili o samosprávě, takže... Žádné otázky? Spoustu nápadů? Dobrá, v tom případě... No, prosím. Já jsem v rozpočtu. Jak se dělá predikce obecního rozpočtu? Jak dlouho je tak takový střednědobý plán a jak se spočítá s jakými zásadními... To je někoho jiného. Chcete odpovědět? Já vás nemítím o predikcích. No, predikce rozpočtového výhledu se dělá podle platné metodiky Marie Šustová za rozpočet městské části právě se vedou celodělní rozpočtu. Se dělá podle platné metodiky magistrátu hlavního města Prahy, který je součástí materiálu, předkládá se zhruba v červenci, v srpnu nám přijde materiál, aby jsme si připravili rozpočtový výhled podle jednotných kritérií pro celé hlavní město Praha a je to na období 5 let. Co vše je tak zohledňováno obecně? Já vím, že můžeme stát nějaké
Jak to je metodika, co se tak jako ní zohledňuje? Zohledňují se tam příjmy, daňový, nedaňový, výdaje běžný, kapitálový. Na základě toho se vám vygeneruje rozpočtový výhled s případným přebytkem, schodkem. Záleží na tom, co tam potom do toho dál zasahuje, protože v podstatě, když mám třeba naplánovanou privatizaci a vím, že budu mít budoucí příjmy, můžu jít do schodku, když v podstatě nemusím vycházet ani při tom schváleném rozpočtovém výhledu, nemusím vycházet s vyrovnaným rozpočtem, nemusím vycházet s přebytkem, když vím, že budoucnost může být ufinancovatelná ze vlastních zdrojů i v mínusových položkách. A vlastní zdroje tvoří, když se vybaví poplatky za vstup, ty to asi nesplacejí. Obecní příjmy v podstatě máte převážně z pronájmu majetku, který je ve zdaňované činnosti, a potom tam máte daňové příjmy. Podle si dva třeba podnikatele. Z pronájmu a z prodeje obecního majetku. Jo, tam samozřejmě je situace v městské části je specifická v tom, že významným zdrojem je dotace od hlavního města, takže tam vlastně naše predikce, nebo predikce městské části u téhle dotace vychází z toho, co magistrát dodá. Jo, obecně obce mají naprostou samostatnost, tomu budou odhadovat daňové příjmy nebo všechny ostatní příjmy. Všechny výzkumy ukazují, že se vychází ze skutečného plnění loňského roku a ze zkušeností, jak to tak asi chodí. A obecně, a pozor, to nevztahu, není to na městskou část Praha 10, je to prostě obecný poznatek, obce jsou velmi opatrné. Takže velmi konzervativně odhadují své příjmy, jak daňové, tak další. Do rozpočtu dotaci můžete dát v okamžiku, kdy je schválena. To znamená, že většina dotací se do rozpočtu zařídí až v průběhu roku, protože při schvalování není zřejmá ta výše. Jo, takže tam je to. A platí to, že se připravuje rozpočtový výhled na 2 až 5 let, povinně u nás teda na 5 let. Do té transparentnosti mám dotaz, jak to vidíte podle velikosti obce, protože máme obce, že mají 50 lidí, máme obce, které mají 1 milion lidí, jako jsou, máme roztřištěné obce, což je jako netypický, že máme spoustu obcí, které nikde skoro jinde nejsou, a teď je tam starosta, je na poloviční úvazek. Chudák, že jo. A teď prostě buď možná počítačem rozumí, tak si tam něco dá, nebo nerozumí, a nebudu si představit, jak tam prostě tohle všechno bude dělat, že tam má jednu sekretářku. Čili jako v podstatě, jak je vlastně na to názor, že jednotný systém naš včera vlastně ani nemůže být. My nemůžeme porovnávat Praha 10, to je jako 100 000 lidí v podstatě, když řekneme, to je jako krajské město s aparátem, a pak obce, který ten aparát vůbec nemají. A to jako je jeden dotaz, protože to jako je dost určující v naší zemi. A potom, jak je ten transparentní účet, jestli tam teda myslíte, že mají být i platy úředníků všech, nebo ne, protože to je zásah. A nebo to, co udělali teďka pražští Piráti, že jako někde publikují, kolik platíte nájem. A jako to všechno na těch účtech jako je, jestli je to teda něco, co má být transparentní, protože mám dojem, že to jako může být i protizákonný, protože to, jako to už jsou dost citlivý údaje, že týkají se lidí. Myslím nájem jako pítek. Já začnu k té první otázce. Myslím, že je vždycky potřeba to samozřejmě posuzovat individuálně. Nejdou tady opatření prostě vzít a aplikovat jako plošně. Nicméně setkávali jsme se často s tímhle tím argumentem u schvalování registru smluv, kde samozřejmě byl velký odpor těch malých obcí s argumentem, je to pro nás obrovská zátěž. Ale pak se vlastně ukázalo, jako při bližším zkoumání, tak jsme se třeba jako zeptali, tý obce, která měla přesně, jak říkáte, starostu součetní, prostě strašně málo času, no tady, a kolik těch smluv ročně máte? A on říkal, tak no, 2, 3. Chci jim jenom říct, že je potřeba jako zase
posuzovat i to, zda ta zátěž, prostě ta zátěž je uměrně menší také té velikosti obce. Samozřejmě jsou zákonné povinnosti, které zatěžují všechny stejně a ty malé obce to vyčerpává, ale z hlediska té transparentnosti si myslím, že často ty věci jde dělat prostě jednodušším způsobem. Není samozřejmě potřeba na smlouvy dělat nějaký speciální registr, když ty smlouvy jsou tam tři. A vzhledem k tomu, že prostě stejně ty smlouvy někde evidovány jako jsou, pokud to není jenom v šelnech, tak prostě je zveřejnit často nemusí být takový problém. Takže posuzovala bych to vždycky individuálně, v čem ten problém skutečně jako vězí, jestli je to nadměrná zátěž, a nebo jestli je to často taková jako panika, že nechceme žádnou další prostě starost navíc, což samozřejmě lze taky chápat, ale dá se říct prostě na ty obci opravdu zveřejnit ty základní věci a nemusí to být transparentní účet, ale může to být prostě třeba skutečně jako seznam majetku, který někde v účetnictví bude a akorát se dá zveřejnit. Taky u těch malých obcí argumentujeme tím, že často menší zátěží pro ně skutečně bude vyřizovat nějaké infožádosti a dotazy občanů, než mít těch pár informací na webu. Bych to ještě doplnil, každá ta transparentnost něco stojí a vždycky je dobrý pečlivě zvážit. A nejhorší je, když někde na sílu se prosadí ta vyšší transparentnost, která může ohrožit nebo zdražovat ten výkon té administrativy. To znamená, to nejsou věci, které vznikají už v současné době, protože ten starosta, který to dělá v tom lepším případě ještě na poloviční úvazek, horším to dělá úplně zdarma, nebo jako mimo svoje zaměstnání, tak většinou už v současné době podléhá nějaké zákonné administrativě, kterou musí dělat, která generuje ty největší náklady. Většinou jsou nejdražší, není ani publikování těch informací někde na webu v nějakém excelovém souboru, ale většinou je nejdražší vznik těch informací. To znamená, v tomto případě, když já, dejme tomu nějakým politickým krokem, nějakým aktem řeknu a nařídím starostům, aby generovali nové informace, tak by měli asi hodně se bránit, protože to znamená práce navíc. Ale v případě překlápění papírových informací do těch elektronických, to znamená, už v současné době musí mít starosta smlouvu. Už v současné době starosta, když dělá výběrko, i když je to obec, která má 50 obyvatel, tak jednou za 20 let budou dělat výběrové řízení na něco, co už musí podle zákona, tak v současné době taky musí soutěžit, musí mít papírovou smlouvu, musí mít veškerou dokumentaci hotovou. Taky to řeší. Řeší to tím, že nemají své lidi, ale ad hoc si najmou externisty, ty jim to udělají a zase a v podstatě zase najmou jako službu. Takže bych to jako takový zádrhel neviděl. Spíš samozřejmě je to ten trend, že neradi nechávají nahlédnout do té kuchyně. To spíš. A ta druhá věc transparentního účtu, my nejsme úplně jako jeho skalní příznivci z toho důvodu, že většinou v reálu není jeden účet. Kdyby v reálu byl jeden účet, tak řeknu OK, transparentní účet je super. Ale v reálu ten úřad má těch účtů mnohem víc. Jo? My jenom hloupá malá nezisková organizace máme třeba tři účty. Není to z toho důvodu, že bychom chtěli být méně netransparentní, ale jen z toho důvodu, že prostě máme, dejme tomu, grant a donor si přeje svůj vlastní účet. Co s tím máme dělat? Jo. Máme třeba spořící účet. Jo, když máme volné prostředky, které teďka nevyužíváme. Nemáme jenom běžný účet. To znamená, všechno tady toto jsou věci, které trošku degradují funkci toho transparentního účtu. A ten transparentní účet se spíš hodí na nějakou fakt jako jednu kampaň. Ale ne jako na kontrolu provozu, přes toho transparentního účtu vy se stejně moc jako do finále nedozvíte a dozvíte se mnohem více třeba ze závěrečného účtu nebo z jednotlivých rozpočtových změn nebo splnění účtu v nějakém vyhodnocení. A co se týče toho, jestli zveřejňovat a jestli zasahovat do těch osobních údajů a zveřejňovat je, tak samozřejmě kdyby o to někdo moc stál a byl takový progresivní, jak to udělat, no tak samozřejmě by se musel teda vyměnit souhlas všech těch zaměstnanců na tom úřadu, jo, že souhlasí s tím. A kdokoliv má právo s tím nesouhlasit, takové jsou naše zákony na ochranu nějakého soukromí, no tak samozřejmě v tom případě celá ta politika padne, protože jeden úředník tam prostě nebude. Jo. To mám na mysli konkrétní platy. Samozřejmě
není problém anonymizovaně zveřejňovat platy jako takové. To znamená, u nás vedoucí ředitel odboru má taková takové peníze. Jo. To už to problém není. A samozřejmě jde o celkový přístup k té transparentnosti za veřejné peníze. To znamená, jestli zveřejňovat, komu se vyplatily sociální dávky, kdo platí, jaký nájem třeba v městském bytě konkrétně, to je doopravdy jako na politickém rozhodnutí. Jsou země, kde to funguje, jako tím klasickým příkladem, kde to funguje už dlouho, je Nový Zéland, kde oni nemají problém zveřejňovat doopravdy jako sociální dávky, to znamená, já si můžu najít, že soused za minulý měsíc dostal 1500 dolarů podpory a další měsíc dostal jenom tisíc, nebo se mu narodí dítě a dostane přídavek 500 dolarů navíc, protože je dlouhodobě nezaměstnaný, i když vím, že jako si válí šunky a pije pivo na verandě, ale prostě hold jako takovej systém je a takhle to funguje. A on nemůže nic říct, protože je tam takový úzus, že v podstatě, když beru něco z veřejného, tak musím strpět to, že tu ochranu mám menší. Jo, protože jím ze společného krajíce, bych takhle řekl. U nás ten úzus takový není a my máme tu politiku nastavenou, takže je tady to soukromí chráněno více, protože u nás se to asi bere tak, že jsme takový ten typický sociální stát, do mého názoru, že ten, co bere sociální dávku, tak je v podstatě znevýhodněn a my si mu musíme pomoci a to není důvod, aby dejme tomu, jsme odkrývali jeho soukromí. Vůči všem ostatním, protože komu je do toho, že já beru sociální dávky, nebo jsem nezaměstnaný. No. Takže to je o té filozofii celkové, u nás ta filozofie je taková. Já jako, můj názor je, že já bych to klidně snesl. Jo, ale samozřejmě nemůžu mluvit za všechny a chápu ty argumenty, proč se to nezveřejňuje. Několik málo komentářů. Samozřejmě asi nikdy nikdo nebude dělat kompletní hodnocení jakýhokoliv parametru transparentnosti pro všechny obce, ale ty to víš tady ze všech, možná za srovnání ještě s Filip, protože to mojí monografii. Prostě všechny výzkumy, co jsem dělala, nikdy se neukázalo, že by větší byly transparentnější. Ať to prostě byl jakýkoliv ukazatel, a pozor, nikdy jsem nešla do malých obcí. Prostě nikdy tam není závislost velikostí. To je jedna poznámka. Druhá. My jsme tady furt se věnovali tomu, co je zveřejněno volně na webu. Jo, tady důležité je říct, že infožádosti velmi často, velmi dobře fungují. A spousta těch informací je vlastně k získání na základě infožádosti strašně rychle, bez jakýhokoliv, nevím, kolik teda práce na úřadě, ale bez jakýhokoliv problému. Požádám, dostanu, jedeme dál. Jo, takže tam tohle je druhý aspekt. A třetí, a to je pro mě ohromné překvapení. Nevím, kolik z vás zaregistrovalo, že se schválil nový zákon o pravidlech rozpočtové odpovědnosti, taková ta dlouhová brzda. Co je na tom zákoně, jako tam je spousta zajímavých věcí, ale jedna strašně zajímavá je, že v souvislosti s tím se schválila významná novela rozpočtových pravidel územních rozpočtů, která na obce a samosprávu obecně dala, prostě ty samozprávy dala neuvěřitelné nové informační povinnosti. Jo, obce a příspěvkové organizace mají nově povinnost zveřejňovat spoustu dokumentů, které doposud nezveřejňovaly a ty příspěvkové organizace ani nevytvářely. Jo, takže všechny příspěvkové organizace nově musí zveřejnit rozpočtový výhled, teda musí ho připravit a zveřejnit. Takže ohromná vytváření nových informací a jejich zveřejnění. A přiznám se, že jsem nezaregistrovala vůbec žádnou diskusi, že, jo, nevím, jestli se obce ozvaly, nevím, jakým způsobem se ozvaly, ale rozhodně teda se nedostali ani do nějaký širší diskuse. Jo, jakoby diskuse kolem registru ohromná, ale kolem tohohle, nevíš, tak řekněte, kolik je to nových povinností pro vás, nebo kolik, my jsme to řešili včera, kolik na vás konkrétně. Ten zákon vyšel ve Sbírce zákonů, tuším, tady tedy teďkom přesně za datum 6. února, 15 dní po 6. únoru musel vyjít v platnost. Takže v podstatě tam byla hranice, jak ta obec schválila rozpočet před tímhletím zákonem
a po tomto zákonu, který se to týkalo i příspěvkových organizací, vlastně s tím schváleným rozpočtem to i obce. A v podstatě je tam nejednoznačně vysvětleno vzadu prováděcí předpisy, když ta příspěvková organizace zatím neschválila ten svůj střednědobý výhled a přehled výnosů a nákladů, tak v podstatě je povinna to udělat do 30 dnů od platnosti nabytí tohoto zákona. Ale zase to je v těch prováděcích předpisech, ale vepředu se zase říkalo, v té části té paragrafové se vlastně sdělovalo, že vlastně by to mělo až v tom dalším období. Ale v té přechodové části, tam to bylo prostě jakoby hůř nebo těžko formulovatelný. A navíc ten zákon se odkazoval sankcema na něco, co nebylo zase popsáno v sankčních paragrafech. Tudíž byla informace z Ministerstva financí, že stejně ještě bude novelizovaný a upřesněný, protože když něco nemám pod pojmem sankce, tak nemůžu mít v sankčních paragrafech tím, že to budu mít pokutováno. Nicméně to prošlo bez nějaký širší diskuse. My jsme k tomu neměli ani čas, protože ten zákon se najednou po novém roce objevil s tím, že bude schválen. Okamžitě vyšel ve sbírce zákonů a vlastně začal platit toho 20. února, když v podstatě návrhy rozpočtu jednotlivých obcí můžou být schváleny nebo optimálně by měly být schváleny do 30. března. Tak v době toho schvalovacího procesu přišla novelizace 250 a upravovala zveřejňování tohoto zákona a těch parametrů, které se týkají těch příspěvkových organizací. To znamená i ten střednědobý výhled, i přehled výnosů a nákladů. Jako rozpočtový výhled standardně by měl být zveřejněný s návrhem zákona a ještě se to týká vlastně, je tam ještě další pravidlo, že se týká rozpočtové provizorium, které se má v podstatě zveřejňovat na webu, zatím podléhalo pouze jenom schvalování a je tam ještě, že by se měla zveřejňovat průběžně během kalendářního roku přijatá rozpočtová opatření, která jsou platná, která jsou vyvěšená po celou dobu těch platných rozpočtových opatření, to znamená, že vlastně my to děláme v praxi tak, že jednou měsíčně, protože jsme povinni 30 dní po schválení rozpočtového opatření to na tu úřední desku vyvěsit, tak přidáváme do tabulky ty aktuální rozpočtové opatření, jak jdou za sebou a vyvěšujeme to na úřední desku. Ale zase je rozpor, jak to ty obce zveřejňují, protože jsou obce, malé obce, které vám napíšou, že přijali rozpočtové opatření číslo 1, číslo 2, číslo 3. To je ohromná vypovídající hodnota, protože já si vykládám rozpočtové opatření pod klasickým minus položka, ze které beru, plus položka a paragraf, kam dávám. Dobrá, děkuji. Tam samozřejmě, myslím, že z toho vyplynuje, jak ohromné ty povinnosti jsou a zase ta praxe se bude lišit. Takže za tuto informaci děkuji. Ještě nějaká otázka? Já zkusím, jestli je to na kolegy z dobrý správní radnice. Participativní rozpočet, my jsme to tady ještě neotevřeli úplně. Tady už Praha se snaží, 5 milionů letos, ale mě zajímá, jak podle vašeho, jestli je nějaký výhled do budoucna, jak to bude postupovat, jestli je někde nějaká dobrá praxe ve světě, kolik třeba by to mělo ve finále být, jaká velká část toho rozpočtu. Tady jsme zhruba 0,33% a na město, který má 100 000 obyvatel, tak bych řekl, že je to docela málo. 5 milionů mají třeba Říčany u Prahy, který mají 15 000 obyvatel. Jo, tak jenom jestli je tam někde nějaká best practice. Já se na to pokusím odpovědět. Já mám kamaráda, který je starosta na jednom progresivním městě, na Českomoravské Vrchovině, a ten mi k tomu řekl jednoduše to, že jako poprvé a naposled udělali participativní rozpočet, protože samozřejmě pro ten úřad jako takový je to úplně jiný styl práce. Občané samozřejmě mají mnohem úplně jinou představu o tom, jak ten úřad jako funguje. A samozřejmě je to asi tak stejné riziko, jako jsou referenda, kdy v podstatě to veřejné rozhodování necháte přímo na těch voličích formou té přímé demokracie, kdy oni se přímo vyjadřují. Všem má to svoje jako neduhy a ne pro každý případ se to hodí. To znamená, říkám referent, když dáte otázku, kdy 90% těch voličů není schopno kvalifikovaně rozhodnout, tak si koledujete o malé.
jako třeba, kdyby bylo referendum o tom, jestli dostavit tunely, nebo jestli mít radar a tak podobně. Ale já vím, že to je trochu něco jiného, ale ono to do finále hodně spolu souvisí. To znamená, dovedu si představit, kdybyste dali třeba referendum, jestli se mají platit daně, tak samozřejmě většina voličů řekne, je výhodné daně neplatit, i když, protože budou mít víc peněz, ovšem to samozřejmě z hlediska fungování státu výhodné není. To znamená, ti voliči a občané mnohdy nedohlídnou tolik následkům toho rozhodnutí a jenom říkám, ten participativní rozpočet je spíše, a teďka jsem možná trochu cynický, způsob, jak dát lidem pocit, že o něčem rozhodují. Ovšem v reálu moc o tom nerozhodují. Jo. A to je jako můj cynický pohled na to, že to není moc jako racionální metoda jako nakládání s veřejnými penězi, ale samozřejmě má to svoje plusy. To znamená, občané se naučí, nebo minimálně načichnou tomu, jak je těžké udělat, najít konsenzus, jak je těžké doopravdy najít využití pro ty veřejné peníze a trošku více ocení třeba ten úřad jako takový, ať už zase samosprávný v tom, že v podstatě za ně někdo jako rozhoduje a za ně nějakým způsobem alokuje peníze. Jo? Jako, to je můj osobní názor na to, že to v podstatě podporuje nějakou důvěru v ten institut třeba místní samosprávy. A že to může podporovat i nějaký vzestup té demokratické jako místní demokracie tady v tomhle smyslu. Jinak z hlediska racionálního, že by se lépe alokovaly peníze, to si nemyslím. Právě třeba na jedné zkušenosti, třeba nějaký starosta má jinou zkušenost, ale ten dotyčný starosta říkal, že na to věnovali 1%, ten rozpočet tady mají větší než Říčany, ale menší než třeba Praha 10, nebo možná 0,5%, dělalo to několik milionů a v podstatě výsledkem bylo, že ty všechny peníze se utratily právě na ty studie, protože samozřejmě občané chtěli něco, co absolutně nebylo nikde připraveno. Jo, to znamená, vymýšleli si veřejné projekty nebo využití veřejného prostoru, což většinou ty občany napadne asi nejvíc. To znamená, díky tomu, že si schválili tady tyhle akce, tak na základě toho v návaznosti úřad musel najít další peníze na to, aby vůbec ty akce mohl zrealizovat a investičně stavebně připravit. Mé jméno je Tomáš Pek, jsem první zástupce starosty tady na Praze 10. Vlastně to nedá říkat snad participativní rozpočet, ale prostě částku, kterou alokujeme na to, že občané můžou rozhodnout, hlasují, takže oni mají tu svobodu hlasování a jak jste vy správně říkal, hlasují o svých projektech, které jsou vytrženy z celku. To znamená, pro ten úřad je strašně těžká příprava a realizace těch projektů. Často to přeběhne až do druhého roku, takže to vypadne z toho roku, kdy to vlastně bylo plánováno, protože občané si myslí, že tím, že to dělá město, že nepodléhá tím schvalovacím procesům jako ostatní prostě stavebníci. To znamená, že na to potřeba nějaký stavební povolení, územní rozhodnutí, zajištění souhlasu ve všem možným sousedu a tak dále. Často některé ty projekty se i propagují na cizí pozemky, to znamená ne na městské části, ale hlavního města. Takže de facto spousta těch projektů je nerealizovatelná nebo komplikovaně realizovatelná. A tím, že už je to teď už druhý rok a plánujeme třetí na základě poznatků z toho druhého roku, tak se snažíme ty kritéria nějak jako měnit nebo posunovat. A když mluvím za sebe, nebo za TOP 09, tak si myslím, že nejde rozhodovat, řekněme, o jednotlivých akcích jako takových, ale spíš o jako ideových záležitostech. Protože pokud se to týká jednotlivých akcí, tak samozřejmě, když máme mi alokovaný budget 5 milionů a občan řekne, já si myslím, že tohle, co chci, bude stát 500 tisíc a na to nakonec stojí 2,5 milionů, tak my jsme úplně jinde, jak jste vyříkal. Takže je to vlastně záležitost, která možná vypadá hezky, ale určitě není systémová. Nebo když si v Malešicích řeknou, my chceme červený lavičky a ve Strašnicích si řeknou, my chceme modrý lavičky v nějakém veřejném prostoru, tak to může jít proti nějaký naší celkový koncepci, jak má vypadat náš veřejný prostor, jestli používáme něco typologicky podobného, nebo co propaguje tu městskou část. Takže je to složité a v tomto smyslu je to zbytečné. A další vize, který se projevilo až
letos, co nebylo v minulých ročnících, nebo minulém ročníku, je to, že nás někdy před 3/4 rokem kontaktoval normálně jeden komerční prostě subjekt, který chtěl, abychom na Praze 10 umístili jeho pítka. Nějaký prostě typ vzorový prvek, který má nějak, řekněme, zapatentovaný, nebo ten jeho vzor je možná nějaký vzor. A my jsme řekli, že nechceme. A on to udělal jinak. On si našel tu veřejnou podporu a tenhle ten svůj projekt dostal do toho systému přes ten participativní rozpočet. A což je docela průšvih, protože on už předtím to zkoušel, že jedno pítko nabídlo, já nevím, pražským odvodům, ty oni to postavili, tím on mohl říkat, nám už to tady stojí, my máme veřejnou podporu a teď vlastně takhle pokřivuje to veřejné mínění. On je schopen pravděpodobně nám to dát bez té licence, protože on někde v Praze potřebuje 10 pítek, ale pak řekne, už to je na Praze 10, někde je všude v Praze. A tohle to vlamování se do té transparence a do toho rozumného používání těch rozpočtů je nebezpečné. A to je věc, kterou příští roce taky musíme nějak vyřešit. To znamená, pokud pítka, tak možná se bavit o tom, jestli pítka, ale ne o tom, jaká. Abychom měli tu volnost vysoutěžit si na to projektanta, vysoutěžit si na to dodavatele. Pokud to volnost nenáme, tak se z celé transparence a z celé jako spoluúčasti obce dostáváme do úplného extrému, že to přetáčíme. A jak jste sám říkal, prostě, když někomu řeknu, chceme školky, chceme vysoký důchod a zároveň nechceme daně, ovšem si rozhodneme referendum, tak to samozřejmě nemůže fungovat. Protože tam nejsou všechny ty balance a ty lidi si to neuvědomí. Ale proto máme demokracii, aby jsme si ty lidi volili a to musíme taky věřili. Děkuju. Mám jenom tu známku pod čárou, tuším, že zákon o referendu má nějaký pojistky a zrovna v radní se hlasovat nesmí. Jo, jasně. Asi částečně navážu na vás, a je to poznámka, lomeno dotaz, transparentní rozpočet, nevím, nemám na to úplně názor, ale určitě záleží na kritériích a na pravidlech, jaká se nastaví. Jo. Třeba zkouší Praha 8 a jak se ty Martine zmínil ty studie, tak ty tam jasně mají prostě zadáno, že vyzvaná studie se ty prostředky čerpat nesmí. Mm-hmm. Jo, takže myslím si, že to je věc, která se dá ošetřit a pokud tím městská část udělá zkušenost v rámci 2-3 let, tak se to dá určitě nějakým způsobem vyprecizovat. Dobrý den, já jsem přijel z Brna, takže mám takovou čerstvou zkušenost, protože vlastně, jak zmínělo, tak vlastně participativní rozpočet se dostal teďka i k nám, akorát, že na rozdíl od Prahy na to jdeme z vrchu a ne ze spodu, jak vy, tady vlastně to spíš v gestci městských částí a v Brně vlastně se to letos realizuje z úrovně magistrátu, takže bude zajímavé pozorovat, jak se vlastně tenhle nástroj bude pak realizovat v praxi, protože už teďka se ukazuje, jak tady zazněly některé ty problémy, že možná tam bude problém, že tam bude úroveň magistrát, městská část a pak ještě ten žadatel, jo, takže to bude zajímavé sledovat. Ale já jsem tomu chtěl ještě dodat, jakoby, jestli je to dobrý nástroj nebo jaká je dobrá praxe, tak si myslím, že je to stejně jako učit se demokracii a v tomhle si myslím, že ten nástroj možná u nás trošku předbíhal dobu, neříkám, že by se špatně používal, ale třeba já působím na městské část, jedné z městských částí vlastně právě v Brně a když jsme to třeba probírali se starostou, jestli to zavádět, případně v jaké podobě, tak jsem mu říkal, že si nemyslím, že musíme za každou cenu do toho hnedka vkládat peníze, respektive uvolňovat rozpočet, ale že to ty lidi musíme nejdřív naučit. A takže si myslím, že my jsme mohli zvolit třeba průchod cestou, vlastně, kterou třeba zvolil a bohužel tam se zastavil zase v tomhle ohledu Jihomoravský kraj, který vlastně vytvořil takovou iniciativu Váš kraj, Váš rozpočet a ten spočíval spíš v tom, že vytvořil platformu nebo respektive nástroj, kde ti občané mohli dávat svoje nápady nebo respektive byly vytyčeny oblasti a oni mohli tam přispívat s těmi svými nápady nebo hlasovat pro určité projekty. Takže to si myslím, že pak jakoby může být i v nějaké konsenzualitě i s tím, co chce to vedení obce, protože to má tu politickou zodpovědnost pak za to, co vlastně jakoby předkládá těm občanům a ten participativní rozpočet může v určitých věcech podle mě trošku jakoby nahlodávat, jo, a ti lidé za to nenesou tu politickou odpovědnost, takže si myslím, že možná není špatné začít tím jakoby vytvořit. Myslím si, že dost dobrých praxí se ukázalo pro komunikaci vedení radnice s občany a že ne všechny radnice jakoby to vyzkoušely a rovnou skočily na participativní rozpočet. Jo, že jsem se setkal třeba s příklady radnic, kde prostě
třeba když se dělali nové investiční akce, tak třeba lidé se o tom dozvěděli, a když už to bylo realizované a nebyli přizváni, třeba nebyla dělána otevřená diskuze a tak dále. Jo. A rovnou třeba pak byl participativní rozpočet. Takže říkám, pojďme využít ty nástroje tam, kde se to teprve rozvíjí, ty základní, pojďme dávat víc, naslouchat lidem i v průběhu třeba volebního období a zachytávat ty hlasy a třeba dělat hlasování a tak dále. A až pak třeba naskočme na ten participativní rozpočet, dejme třeba budget 5%, 10%, jako, ale myslím si, že potom se to naučit a nerovnou skočit k tomu. To, že to funguje někde třeba v zemích, jako, kde už ti mají delší zkušenosti, neznamená, že musí to hnedka v té podobě fungovat u nás. Jo. To je můj názor. Já ještě dodám k tomu systému toho úzovka participativního rozpočtu na traze 10. A vlastně jsme se tady o tom mluvili s kolegou, že my nemáme žádný práh na to, co bychom vzali, že ty občané opravdu chtějí, kteří o tom návrhu volí. To znamená, kdyby se nikdo nezúčastnil toho hlasování, tak může vyhrát nějaká blbost, která má 5 hlasů. A ty hlasy, které to získává, tak z hlediska velikosti obce, z hlediska toho, jaká je to prostě populace, tak je to fakt zlomek, takže to je absolutně vlastně nevypovědějící skupina. A jaké referendum, třeba nějaká ta minimální hranice, tak v podstatě to je prostě problém všech těch věcí. Takže vám mluvám ještě pozdě, že jsme do toho vtáhli i studenty ze škol. Ale ještě, že já bych se chtěla k tomu dodat, že určitě ta opatrnost je strašně na místě, protože myslím, že je to velmi nebezpečný nástroj z hlediska podrývání té důvěry občanů, kteří potom mají dojem, že se prostě vlastně, že to byl podvrh. Myslím, že teď čerstvou zkušenost má trochu Praha 6. Nevím, tady někdo je z městské části, ale že ty dělali taky tam mám nápad pro šestku a vím, že jako bylo nějaké zasedání, že ty lidi potom šířili jako po internetu jako strašné zkušenosti, že vlastně ty nápady vůbec se nerealizovaly, že ty úředníci už měli jasnou představu, jak to bude. A nebyla jsem na tom jednání, ale myslím si, že to bylo jako takový úplně zbytečný jako flame, že od začátku nebylo jasný a přesně nastavený to, jestli se předkládají ideje nebo konkrétní návrhy a kdo tam vlastně bude mít to hlavní slovo. Jinak ještě k těm příkladům dobrý praxe participativního rozpočtu, myslím, že Varšava tuším dělala před pár lety nějaký jakoby dlouhodobý projekt s občany, jehož závěr byl potom participativní rozpočet, ale přesně to byla jako dlouhodobá věc, kdy se trošku jako učili přesně s tím zacházet a pak mě napadlo, že Říčany vlastně jedou hodně ty nástroje přímý demokracie, takže tam taky začínají vůbec se dostávat do těch témat, o čem ta radnice rozhoduje a tak dále, a pak možná to dává trošku větší smysl, aby se podíleli i na věcech typu rozpočet. Takže já doufám, že nic nezapomenu. Tam traduje se, že to funguje velmi dobře v Brazílii ve vybraných městech. Ale vlastně ty evropské zkušenosti jsou spíš, že se jednalo o malé projekty, vůbec to, že v Čechách vlastně se využívá ten model podobný tomu, co má Praha 10, to se zdá, že tady příliš alternativních modelů není, tak jakoby o něčem vypovídá. Pravda je, že se zdá, že se to vyzkoušelo leckde s různým úspěchem, ale spíš to byly poměrně malé projekty. Tam pak samozřejmě otázka, jestli by nebylo účelnější, a já bych to spíš zkoušel Kraj Vysočina, udělat jakoby nějaký jakoby spíš simulace toho rozpočtu. Jo? Takový, spíš by to bylo na hraně vzdělávání, nebo by to žádný rozhodování, jo? O to by nešlo. Mohl by to být nástroj pro získání podnětů nebo pro osvětu, jak vlastně funguje financování té samosprávy, co si ta samospráva může dovolit, kolik co stojí, jaké jsou ty buď a nebo. Opravíme jídelnu nebo postavíme halu, jo, takovýhle, jako, že by, ale spíš by to bylo vzdělávací, samozřejmě by se to dalo asi vymyslet tak, že by se získaly ty informace, dalo by se s nima pak dál nějak pracovat, ale na rovinu a do toho tady rozhodně nechci zabíhat, já si myslím, že je to vlastně úplně v rozporu s tím standardním systémem té demokracie. A bohužel jakoby těch zkušeností je málo, já jsem sledovala pozorně Prahu 10 a čekám, až bude víc těch zkušeností, abych si je nějak rozkoumala. Spíš si myslím, že jsme dokázali narazit na takový množství problémů, který nikoho ani nenapadly. A můj, jako můj dojem je, že pro ten úřad to byla strašná dřina. A zkušenost naše je, že jsme si mysleli, že se namaluje přechod za 14 dnů, není ani po roce hotov, protože
udělat přechod, to je strašně složitý. Skoro v Praze, kde je tolik jednotlivých účastníků, kteří mají co říct. Takže jakoby, prostě tak to je a jako myslím si, že pan Pek řadu těch věcí shrnul velmi přesně a spíš tam vidím ohromný rizika i v tom rozsahu, v jakém to dneska je. Já schválně řeknu jeden absurdní projekt, nebo jako dobře míněný projekt, který vlastně absurdně skončil. On vlastně patřil, my máme dva projekty. Jeden takový, že vlastně dáme peníze lidem, ať si něco realizují a je to jejich. V našem prostoru, ale de facto je to majetko jejich. A jeden takovýto podobný projekt se nám právě dostal do druhé skupiny, do toho participativního rozpočtování. A ten problém samozřejmě, když mají tam něco vytvářet v tom našem prostoru, co už na svět třeba potřeba starým poli něco takového, tak oni musí od nás, ty lidi, kterým dáváme ty peníze na to, souhlas, že to tam chceme a musí se to zajistit třeba i nájemní smlouvou nebo takovýhle věci. Takže ono to vlastně je, jakoby, pokud bych měl prostě dostat všem našim předpisům kvality a prostě nastavený parametrům buď zákonem nebo tím, jak my to máme, tak to prostě nejde. Pokud jim tam něco postaví, je to jejich. A jim to pak musím z pozemku spočítat nájem, takže to je úplně absurdní. Nebo si to od nich musím koupit. Takže já jim na to dám peníze a pak si to od nich ještě musím koupit, když to přeženu. Ale opravdu je to takhle zběsilé. A ten princip, jak to tady máme, dobrý, tak je to hračka. Ale není to participativní rozpočet. To, jak jste říkala vy, pokud dám lidem vědět, že když postavím hřiště, těžko postavím školu, přeháním, tak jako dobrý, dejte mi poradní hlas, co byste radši, ale nesmím jim to říct jenom takhle, já jim potom musím dát data, aby to jejich rozhodování bylo na nějaké rozumové bázi. Samozřejmě, když tam dám víc dat, aby mohli rozumně rozhodovat, tím méně lidí tomu bude rozumět, protože si to už nechtějí číst. Takže už to nejde jenom nějakým slidem, když nakreslíte dětičky, jak jedou ze skutavky, nebo metlého někde na silnici, kde není přejezd. Přechod. Takže pak když do toho takhle zavřednete, tak vlastně zjistíte, že ta společnost o to pravděpodobně trochu ztratí zájem, protože to bude tak komplikované, že už to pro ně není čitelné a je pro ně lepší si ty lidi pak zvolit, ať to za ně rozhoduje někdo. Navíc ten úřad s tím má strašné práce, protože to jsou nestandardní věci. Dobrá, tak participativní rozpočet bylo velkou diskusi. Ještě nějaká otázka? Dobrá, takže já vám všem velmi poděkuji za účast, za diskusi, Lence a Martinovi za odpovědi na většinu otázek a všem, kdo mají možnost něco ovlivnit a sedí tu, děkuji, že došli a ráda se podělím o veškeré zkušenosti, které mám a myslím si, že můžu to tady slíbit o vás. Takže jakoby ty informace dneska už spoustu informací máme a je to o hledání cest a o ochotě to zkoušet. Takže děkuji moc za účast, děkujeme knihovně a panu Strakovi za podporu tady, za organizaci a tak. Pořadatel ještě. Já jako pořadatel společně pro desítku iniciativa aktivních občanů Prahy 10 děkuji Lucii, zastupitelce městské části Prahy 10 a hostům, jejím hostům. A chci vás tímto pozvat na příští měsíc 18.5., kdy bude naším hostem pan doktor Hiršal, který kromě toho, že je aktivním člověkem v hnutí Lékaři bez hranic, tak je taky vlastně jeden z adeptů na příštího prezidenta České republiky. Jste moc zváni. Naschledanou a děkuji za účast.